Ahoj všichni, v dnešním videu se podíváme na takovýhle pěkný multitool od společnosti Real Avid, který konkrétně slouží na zbraně typu AR-15. Takže jdeme na to. Všechno to máme uložený v takovémhle pěkném pouzdře, to má vzadu popruh, takže buď to na opasek, nebo samozřejmě na moléčko, nějaký střelecký tašky například úplně ideální. Na straně potom máme malou kapsičku, kde bychom našli korekci na přední, vlastně na mušku, nemusím říkat na přední, zkrátka na mušku. Zajištěný to je pěkně víkem na patentku a uvnitř už se můžeme podívat, co tady vlastně máme. Je to takovýhle pěkný multitool, rozměry jsou, dejme tomu 17x3x3 cm. A máme tady spoustu různých částí, které nám můžou pomoct právě například při rozborce nebo při opravování, montáži nějakých věcí a tak dál. Pojďme si to projít hezky kus po kusu, abychom věděli, co tady vlastně máme. Ve spodní části máme celkem 3 torxy, hnedkonc vedle toho máme na stranách 4 části, které se dají krásně zajistit pomocí takového liner locku. Například tohle je škrabka s takovým malým pilníkem. Na druhé straně proti tomu, když se mi to povede vytáhnout, máme další škrabku, která má zase spoustu různých otvorů, různých poloměrů, průměrů, aby to bylo zkrátka například na zápalník nebo na bolt jako takovej. Na druhé straně potom opět škrabka, je to tady zkrátka samá škrabka, líbí se mi, že to je všechno zajištěné vlastně pomocí toho liner locku. No a pak tady máme takovýhle orlí dráp, který opět slouží buď to jako nůž, anebo jako škrabka na nějaký součásti. Na přední straně máme 6hran a bity do toho jsou umístěny tady takhle v té zadní části, která je udělaná tak, aby se sama neotevřela. Samozřejmě, když hodně škubnu, tak už to začne otevírat, ale je to podpořený pružinou, takže to krásně samo zase zavře, je tam magnet, takže to pěkně drží. Máme tady několik různých nástavců, ať už vnitřní 6hrany, tedy imbusy, nebo standardní plochý a křížový šroubováky a samozřejmě i pin tool, který momentálně nejde úplně dobře vyndat, jelikož je uprostřed. Tak. A samozřejmě i pin tool, který můžeme klidně umístit do té přední části, použít, ale máme tady ještě jednu na straně, takže například, když budete něco šroubovat, tak si tím můžete pomoct, abyste měli lepší páku a pin tool můžete používat třeba také zepředu. Potom už samozřejmě záleží na vás, jakým způsobem tohleto budete chtít všechno využívat. Taková poslední věc, která je za mě hezky vychytaná, je tady na přední straně. Je to takový malinký case, kam vy můžete dát nějaký drobný piny, nějaký čepy, který zkrátka nechcete ztratit, takže rozbíráte zbraň, cokoliv máte tam malý šroubek, malý čep, dáte to sem, ve spodní části je magnet, jenom to přicvaknete, zaděláte, víte, kde to máte, nemusíte se bát, že se vám to někde zakutálí pod gauč, do koberce vám to zapadne a tak dál. Buď to můžete vrátit zpátky, když to potřebujete třeba přenést, zkrátka nepoužíváte to často, anebo samozřejmě pro tu rozborku pak to zase vyndáte, někde nahradíte, nadáte zpátky tam, kde to má být. Tak přátelé, to bude pro dnešek všechno. Tohle to byl Gun Tool Pro od společnosti Real Avid, který je soustředěný především na potřeby, které budete mít s AR-15. Mějte se krásně, já vám moc děkuji za vaši pozornost a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.